Tak, ahoj. Vítejte u první epizody nové série, respektive minimálně jednoho dílu. Uvidíme, jestli to vydržím. Koupil jsem si Doom Eternal, protože halloweenské akce byly fakt hezký. A už jsem to někdy chtěl vyzkoušet, takže to je novinka. Na začátek bych měl asi říct, že jsem nikdy žádnýho Dooma nehrál, což je trochu hřích, protože ten původní je docela legendární. Nejsem si jistý, jestli jsem ho někdy jako malej neměl za play, ale spíš si myslím, že ne, ale jako netuším to. A každopádně tenhle ten se mi docela líbil, viděl jsem ho někdy nějaký kousíček, tuším u Agrela nebo někde u streamerů, prostě když to bylo nový, když to vyšlo před těma 4 rokama nebo kdy tak to hráli, tak mě to přišlo jakože zajímavý místama, graficky už docela hezký a ne jako ten původní, že jo. Takže celkově budu dost jako řekněme hozenej do vody, jakože nevím vůbec o co jde, neznám prostě Dooma jako žádný mechaniky z původního nebo z předchozího, nebo já nevím kolik jich vlastně vyšlo, jestli vůbec jestli to je jako 2 hry nebo 10 her, prostě netuším o tom nic prakticky, respektive tuším styl hry, že jsem to viděl, že jo, kousek. Vlastně je to pro mě novinka, takový pokus, protože posledních několik her mi přišlo dost jakoby pomalej, až mě to místo až tohle, jakože poslední, co jsem natáčel, byl Prime, a ten je v pohodě a Path of Exile taky v pohodě, ale z těch natáčecích speciálně, prostě já nevím, Mafia, Red Dead Redemption, ještě něco, ten Witcher, to jsou na mě prostě všechno až moc pomalý hry už, že mě to prostě nebaví. Občas výjimečně, když mám chuť na nějaký dlouhý příběh, jenom sedět a dívat se, tak OK, ale jako většinou moc ne. Takže tady u toho uvidím, přemýšlím, jestli mám ještě slumit hudbu, ale možná jenom u sebe. Já jsem to docela slumoval do videa. Takže to bude celý taková novinka a pokus, jestli jako zase takováhle non-stop střílečka vůbec bude pro mě. Je pravděpodobný, že spíš ne a nejsem si jistý, jestli tu sérii vůbec dokončím, ale chtěl jsem si to prostě vyzkoušet. Možná to bude na občasné zahrání, jenomže po časem nejsem si jistý, jestli ta hra má nějaký příběh vlastně, to znamená, jestli je potřeba hrát, navazovat, nebo když si teď odehraju prostě, já nevím, jednu, dvě epizody udělám, pak mě to přestane bavit, tak jestli bych se tomu za půl roku vrátil, jestli jako to něčemu vadí, nebo ne. Myšleno, že si nebudu pamatovat, co se dělo. Určitě nebudu zvyklý na ovládání, to je jasný. Dobrý, to by asi na úvod mohlo stačit, nejsem si jistý, jestli je potřeba něco jiného. Jo, nastavení jsem víceméně nechával být, no jsem snížil zase hlasitost hudby jako obvykle, nejenom hudby, celkově volume. Kontroloval jsem nastavení NVIDIA před první epizodou, že by to mělo snad být jakože dobrý, i mikrofon by mě to teď mělo snímat. A nastavení jsem nechal na nějaký nejlepší, co mi to tam dávat, nabízelo, ono to na začátku nabízí 2, tak jsem vybral to, co se tvářilo jako lepší, ale moc jsem se v tom nevyznal a celkově tohle vypadá divně a senzitivita myši mi přijde strašně zvláštní, ale když jsem si ji menu upravoval, tak mi nepřišlo, že se něco jako zlepšilo, že spíš uvidím, jak to pak bude ve hře, teďka jako tenhle kurzor prostě působí divně, ale celý to menu působí zvláštně, takže uvidíme, co to udělá. A teda netuším vůbec, co jsou tyhle ty věci, co tu jsou. A zatím jsem tady klikal na nastavení. Kampaně jasná, Ancient Gods vůbec neznám a nevím, jestli to neznám, že se musí koupit, že to jsou nějaký DLCčka možná, nevím. Battle Mode Horde zní jak nějaký PvPčko možná, netuším tutoriál, doufám, že budou součástí kampaně, eventy neřeším, customize, nevím. Teraz začneme klasicky kampaní a tohle to si pak prozkoumám možná někdy, takže uvidíme. New slot, tak jo. Welcome to Doom Eternal. To become an unstoppable demon slaying machine of pure destruction, you will need to master the use of your full arsenal. Each death has something to teach you about Doom Eternal's combat loop. Every new enemy type encourages to use more of your kit. When in doubt, consult the codex for more information on weapons, demon weaknesses and upgrades. Good luck and remember, above all else, never stop moving. OK, takže první jako jejich úvod do hry, že animáci by se měli snažit prostě, abych využíval co nejvíc ze svého arzenálu a celkově se snažil nějak využívat své možnosti, což je asi chvályhodný, protože asi by byl blbý, kdyby člověk celý prošel se základní pistolkou,
Ježiš, to je ta animace, co tam běží, vypadá dost děsivě, to nebudu dávat, vůbec mě nenapadne, že bych na takhle letět. Možná si časem zvyknu, nevím, uvidíme. A s tím, že tady teda bude nějaký kodex, kde bych měl mít informaci o slabostech jednotlivých démonů, což hádám, že jsou to asi všichni nepřátelé démoni. Asi, nevím, uvidíme. Tak. Customize controller, if you're using a controller, nope, jsem na klávesnici a na myši. OK, takže tady máme difficulty select. Já mimochodem mám tady zaplý nahoře FPS, speciálně teďka na první, na začátek hry, chci vidět, jestli to bude běhat plynule, nebo jestli nebudu muset přenastavit nějak nastavení grafiky. Hádám, že na další epizodu už to tam nebude, možná i v průběhu týhle to vypnu, jestli to bude běhat plynule, uvidíme. Nebo to možná zapnu, až se to začne sekat. Tak jo, difficulty select. I'm too young to die. Quick reflexes in combat and exploration throughout the levels are the keys to success in Doom Eternal. At this difficulty setting there will be dramatic fights and you will push through low health states and occasional deaths on your way to mastering the experience. Enemies attack less often and do less damage. Same items you pick up in the world like health and armor are worth more than in higher difficulties. Takže dostanu víc životů a víc armoru z toho, co se beru prostě. OK. Hrtný planety. Ten obrázek. Je zajímavý, že teda na nejnižší obtížnost, nebo chápu to, jako, že to je nejnižší. Takže už tak píšou, že to jako bude prostě dramatic fights, push you with low health states and occasional deaths. Tak. Hurt me plenty, quick reflexes combat. Jo, to je asi, jasně, to je všude tyhle ty keci, kromě tyhle těch dvou. Takže začátek stejně. If you have good reflexes and enjoy exploring for progression items, then this difficulty settings is for you. Invest your weapons and abilities to keep up with enemies as you progress. Enemies attack often and do meaningful damage. Dead and low health states will be common early on as you learn to master the skills required to dominate the combat experience. Nevím, nečet jsem další, ale tohle zní jako pro mě zatím. Protože if you have good reflexes, not really, jakože už to není, co to bývalo. Exploring for progression items, jo, užívám. Difficulty settings for you. S tím, že to, že útočí často dávají velký damage v pohodě asi a to, že budu často smrt na začátku, to s tím počítám, že jo. OK. Ultraviolence. Co tam je za obrázky, tohle a tohle. OK, to vypadá hustě. If you are experienced FPS player with great reflexes. Já se nedokážu hýbat tou myší ani rozumím mezi tím, jak mi ta citlivost divná, možná budu muset pak přenastavit. And you love exploring levels for progression items, then this difficulty settings for you. Enemies throw power attacks more often and deal significant damage. Nevím, co jsou power attacks zatím ani. That may be common early on as you learn to master the stain. OK, Nightmare. Expert FPS player with lighting, quick reflexes into a game completionist. OK. More frequent to deal maximum damage, few mistakes are allowed and complete master the combat look is required. OK. Takhle, jsem si jistý, že nechci tuhle ani tuhle. Nebo zatím, na tuhle se možná přepnu, jestli mi to bude štvát. Je to jedna z těch dvou a myslím si, že Hurt Me Plenty by pro mě mělo být dost, protože prostě já jsem fakt nikdy nehrál tyhle ty hry. Jakože podle, co jsem viděl, neznám to moc, ale co jsem viděl, jako když to někdo právě hrál, tak nejblíž z toho, co já jsem hrál, k tomu má asi Borderlands. Nevím, jak moc jsou ty hry blízký reálně, ale jako mně opticky to přišlo, jako že Borderlands vypadá prostě, běhá se tam střel. Borderlands jsem ještě mohl hodně taktizovat místem a tady si myslím, že to bude o hodně horší. Jo, kdysi jsme v práci chvíli hráli Unreal, a tak ten k tomu bude asi hodně blízko, ale to bylo PvPčko zase, takže to je taky něco jiného. To by mělo být čistě PvE, ale jak to neznám, si myslím, že Hurt Me Plenty zní jako. Je vtipný ty názvy těch obtížností, jak normální hry mají easy, normál a tady prostě Hurt Me, Ultraviolence, Nightmare, prostě. Tak co ty mají dál, mimochodem Ultra Nightmare, ježišmarja, co to je jako.
This is nightmare with one major adjustment. If you die, your campaign is over and that marker will be left behind as a reminder of how far you progressed. You can save your campaign upon completing a mission. Wanted? And you fail. Jo, takže to je prostě klasický nightmare, jenom je to hardcore verze, jako Path of Exile prostě, ani omylem. Extra life mode. Old school experience, run out of extra lives and then die, it's game over. Jo, takhle jen, extra lives. Jasně, to je jakože... Chápu. Nějaký životy navíc a pak se umře, to ne. Ale dobře, ty poslední to jsou nesmysly, tohle jsou nesmysly, jdeme na Hurt Me Plenty. Prostě jsem novej v žánru, pokud mi to bude připadat moc lehký, tak si můžu přepnout na Violence vždycky, ale... Nebo doufám. Teleporting, jo. Navíc na začátku ta citlivost ještě budu muset vyřešit teda další věci, no. Press space to continue, zvládnu. Against all the evil that hell can conjure, all the wickedness that mankind can produce, we will send unto them only you. Rip and tear until it is done. Pokud nejsem ta robota, mě ta robota a to vybavení, co se nám dělá. Ještě nějaké obleku. Glory kills. Bálí se explodovat každou chvíli. When you damage a demon enough, it becomes staggered and begins to flash. When close, press E or... Něco u myši? Asi buční tlačítko myši? To glory kill it.
Glory Kling always spawns hell drops. The less health you have, the more hell drops the demon spawn. Glory kills to dismiss. OK, takže když dám Ečko na svítícího, tak se tím healuju. Takže když budu potřebovat hápka, tak musím ho nadamageovat a pak k němu doběhnout na blízko, dát mu E. Kde to tady? Tadyhle settings. Controls. OK. Jo, audio zůstalo. Nebo trochu níž na 40. Zkusím jich. A tohle se spadne pořád okolo. Nejsem jistý, to má být největší nezvědět do pravý tlačítko myš. Co je jistý? A vypadá jako motorovka. 5 stop to view codex entry. Ty ale v tom menu tam ještě je strašně, jako normálně to je lepší o něco, ale ou. Oh. Tady Chinzo. Není to co chci, ale co tutoriál, ale ten bude sám o sobě, OK. Chinzo. Press C to instant the Chinzo demons and refill your ammo. OK, takže když máš C, tak to není crouch, ale je to, že tím sejmu démona. A doplním si náboje. One pip of chainsaw will automaticky recharge. Pip je asi to, jo, takže někde budeme mít. Hledám na obrazovce, jo, tamhle to jsou ty tři kanistry, jak tam nakreslený. Jo, takhle, tři kanistry znamená, že mám další tři teoreticky jako možný doplnění na pilu, ale jinak si jedno se doplňuje prostě, abych mohl jednou za čas automaticky. Chainsaw Demons, OK. Je to na C-čku, to je strašně zvláštní. Bych to dal někam, ty ale kam se tohle hodí. Super, jsem se naučil, jak se sekají démoni, ale... Dobře, možná settings je něco na kvečku. Jsou tady někde... Jaký bindings? Switch weapon, weapon wheel, ok, a to teď bylo taky v pan... Dobře. Co kdybych se na to vykašlal a udělal... Tím pádem... Takhle by chainsaw a ečkem budou životy. A čtyřku jsem měl ještě na něčem nechanou, to je taky na míli, že když tak dvě tlačítka na myši, každý dělá něco jiného. Na druhý neplánuju šehat, tam to mám moc mimo ruku, ale tam mám ečko. OK. OK.
teďka ukryl jako u kurzoru sutí ten benzín, to nechápu moc. Určitě jsem to něco obstekl se, nevím, musím si to přečíst. Slajdování po zemi nebo něco. Co to je? To je found. OK. Double jump, teď mi to... OK, lol. Dobře. Zatím víc skákačka a secret hledečka než střelba, teda, což jako vlastně je možná potěšující, ale zajímavý, nevím. Ale doufám, že to nebude zase moc skákačka, takže to taky nemusím. Press space to jump into the air, press space again, double jump, same... Traversals require double jumping. Jo, tady jsem vlastně. To byl armor, teda evidentně, ne? To byl pákova lékárnička, která mám první životy. Co je tohle? Weapon mode selection tutorial. This is the weapon mode selection screen. Interact with medbot and then unlock a mod for an available weapon. Use mods to expand each weapon's gameplay behavior. Highlight a mod to preview its behavior, then unlock the selected mod. Takže když ho jenom zvýrazním, tak si to nahlídnu, pak to můžu odemknout, to je jasný. Dobře, takže teďka, jo, takhle, jasně. Takže já mám combat shotgun, což je asi ta zbraň, kterou mám, hádám teďka. Má to šelky. Pro tips, good for interrupting fodder? Fader? Nevím, co to znamená ani v tom případě. Fader, fodder. Demons, can give small demons at point blank range. Nevím, co znamená give, super. Každopádně možnosti sticky bombs. Hold pravý tlačítko myši to turn the combat shotgun into a grenade launcher that can fire sticky bombs, ok, zajímavý. Druhá možnost full auto, hold pravý tlačítko to transform the combat shotgun into a fully automatic weapon. Ok, to si s těma zbraněma vyhrávají hnedka na začátku, to je brokovnice, jo, říkáš. Chci radši sticky bombu nebo kulomet? Já bych možná zvažoval sticky bombu, protože věřím tomu, že něco jako typu kulomet tam bude určitě i jako... Takže to by se taky mohlo hodit, no. Že to zase dojdou náboje strašně rychle. A tamhle jo, aha, pro tips. Adds long range option to the shotgun, the explosion can damage multiple demons at once. Sticking to a weak point trigger.
s a large explosion, OK. Quick crack, bigger boom, mastery 5 spot. Takže to má pak ještě nějaký upgrade, evidentně jsou tyhle dvě čárky asi, jo, jasně. A tady v tom případě mají bigger slow moving targets, jasně. Choose true ammo, so keep your chainsaw ready. No to, ano, budou docházet náboje. Mastery, slow extender, upgrades, quick recovery, fast transfer, feed. OK, zajímavý. Si myslím, že budu mít s nábojem a problémy tak se svým aimem, takže sticky bombers. Jo, tak musí se to držet, což je asi fajn, OK. Jo, ten pro mě. Sticky bombs, ammo drop. Weapon mods. To activate weapon mod, press or hold pravý tlačítko myši and then press levý tlačítko myši to fire. Read each mod description the desire to learn more. OK, prostě někde v kodexu asi. Search environment to locate more medbots and expand your weapons capabilities. Jo, takže prostě kdykoliv uvidím tohle robota, tak... Je to brokovnice. A když to držím pravý tlačítko a vystřelím, je to tak vážně, že dělá sticky bombu, přesně, chápu. A motorovka tím pádem akorát žere benzín, takže tu nemá cenu používat. Co jsem to udělal? Jo, to byla motorovka právě, OK. To bylo nebezpečné, to byl mačka, jak má kolektor. Jednak jak moc má cenu tady hledat security, protože já takhle žádný nevidím, ale netuším, jak ještě to je někde, jestli musím tohle kde hledat, jestli tam ty boty budou poschovávaný, tam budou jen tak. Ale kam už? Ale druhá věc, jak moc je to ammo, na který jistě... OK, takže to je taky soupeř. Nadat to střímně pomalu. OK, došli náboje, motorovka. Už nemůžu. Aha, ježiš, já to dělám blbě, takhle, já už to chápu. OK, dobrý. Já přesně, proč i na tuto obtížnost budu mít problém. Auto map exploration tip tap to auto. OK, takže na tabulátoru mám nějakou mapu. Op. OK, nedržet tabulátor, dobře. Get to direct. Dobře, to vypadá. Jo, tak pravím se otáčí. A ukazuje mi to dokonce nějaké symboly. Dobře, takže tam to nejsou moji, ty. Tam to nejsou kamarádi, ale všechno je soupeř. A já tam, když mám tu motorovku v ruce, že mi došly náboje, tak se to používá jinak. Protože já jsem řezal motorovku jako autakem a potřebuji tím tlačítkem speciálním na to, takže... Já další nemám to ještě, jo. Takže kde je nějaký, já nemám to ještě, nemůžu to znovu. Rozlučně, aby to zběsila akce přesně, kterou...
třeba se pořád každý ho resete hýbovat se o něm. Já mám tady nevím, co já tady úplně jako díl. Taky přemýšlím, kde je tady ten. Mám tady jako běhat a vraždit, nebo se mám jenom dostat tam nahoru, co říkal, že se mám dostat původně. A teď se přestali spavnovat do konce, tak nevím. Dálnička, jasně. Takže ono je možný, že to je buď dělaný jako arénově. A benzín. Což by naznačovalo, že pokud by to byla arena, že to je vždycky jako vykuchat a když se přestane bojovat, takže šlizet si tady tu druhá možnost, že to je fakt mega akční typu, že je potřeba běhat prostě a hodně za průběhu boje, což bych čekal víc, ale je to zlá. Herbáři. Codex, Story of the Hell. OK, jo, mimochodem můžu si vypnout ten FPS, zatím běhají v pohodě. Top Mighty Trolls, The Hell Priests oversaw the invasion of the mortal. Jo, takhle, to je Story of Hell, to je jakože teda příběh té hry, jo. Jak se to... Jo, takhle. Jasně, já to můžu také zobrazit. OK, to je čtení, to mě asi nebude úplně lákat. Boss fight? Nechápu, co teďka... Něco zničil asi. Ale hlava. Já bych čekal boss fight, ale... To byl konec tutoriál, ukázka, jak vypadají pseudy boss fighty. Oh, demon. The priest has been terminated. The demonic consumption of Earth has been reduced by 36.8%. There are two hell priests remaining. Jo, takže je potřeba najít tyhle hell priesty prostě. A demon vypadá fakt hustě, no. Ty půlky jsou to demon. Bot, to chci. Takže já si můžu vzít jeden druhý. Nechápu proč, co. Jak si vyberu, který ok, no tak jako nemám na výběr, teď když jsem ho našel, tak ho berem, že jo, tak mám obě tím pádem ok. Si můžu evidentně zbraní oboje, myslím, že se musím vybrat. Weapon mode swap, press F to swap weapon mods. During combat to fit the current situation. OK, ale tak to je zase fajn, že si můžu fakt hrát jako... Hehe. OK, to je zajímavý. Armor, jasně. Objective marker. The objective marker shows you where your current objective is. It's present on the compass and the automap. Press levy alt to show the objectives in the world. Hmm.
zmáčknu prostě alt obecně, jo, nebo etapy, kolik jsem tady, to je jasný. A tak já teďka nemám prostě cíl, když nevím tam alt, ale vlastně nahoře se mi napíše interrupt DJ cancel get a board, jestli to je hodně, že tam tam. Drop. Jako přemýšlím nad jednou věcí a to je, jak funguje ten benzín. Když mám teď ukurzuji tu benzínovou ikonku, tak to je, že mám dvě použití benzínu aktuálně jako. A asi se časem nějak dobíjejí. A z jaký výšky můžu dropovat, můžu tady skočit do ok, to se ho samo, takže můžu. A ale to, že svítí, to znamená, že jako vás můžu nechat tak cítnout, nebo když vás nechám, že je to dál, že je to dál, ok. Jo, tak je to, že se tam mám dostat, já nemůžu sprintovat, nemůžu, okay. Sbíráme to byl armor, jako jo. Nope, ok. Checkpoint reach, takže jsem přeskočil, jupí. Weak point, arachnotron. Send ten demon sends weak points that can be shot for extra damage or even disable their abilities. Weak points flash red when damaged. Arachnotron, což je pavouk robot prostě, což dává smysl, asi že ho vidím. Is a heavy range demon. Its threat is a weak point that can be destroyed, disabling its long range attack. Explore the codex to learn more about demon weak points. OK, takže když se podívám na video, tak jasně, je to robot, který je střílí nějaký střely divný a když se mu ustřelí, tak to prostě bouchne. Dává smysl asi, proč ne? Asi očekávám, že na mě teďka někdy vyskočí někde nebo že to i bude. A já bych tady vůbec neměl asi zkoumat, to mě to prostě zkáčí. Tak a OK, jo, to bude bych. OK, s dovolením. No to je bouchy. To jsem ale nedal jako umyslně teda. No fakt nevím, kde jako, jak mám běhat také na jednom místě, jak musím zkoušet prosprintovávat dál. To je teďka můj cíl, jako by to bylo co tady, no. Jako, jo no. Potřebuji, to už jsem byl. A ah, OK, dobře, takže arena vymlátit.
Výborně, tady mi to potvrdilo aspoň. Nebo aspoň teďka, nevím, možná nějaká mi sebe pak jiná, jo. No, co tu skočilo? Že to bylo, že jsou tady? Tak skoká nechom tam nahoru. No, tam to nejde, ok. No takhle, to je jenom skákačka tam a zpátky, já si nevím. A jedno, jdem dál. Zbraň? Weapon wheel, ok, dali nám novou zbraň z brokovnici. Press Q to quickly swap to your previous weapon. Hold Q to activate. Jasně, takže Qčku zároveň můžu přepínat tam a zpátky, anebo ho podržím a choose from your all weapons. Já budu mít tam 8 zbraní. Jenom no. Já mám brokovnici, takhle mám tu. Helicon acquired, press tap to něco, dobře, to se prostě vytisuje, jo, a mod není activated, takže jo, tabulátor teďka něco jiného, jasno. Chápu, střelba, ok, prostě kulomet. Automob station. Finding automob station will reveal all in undiscovered areas on the map. You can view the map top. Jasně, takže prostě, když ho najdu, tak mi to zobrazí zbytek mapy. A může to teoreticky odhalit nějaký neobjevený poklady. A to je lepší vládat čipkama než myší, ok. Jo, takže třeba tadyhle jako nějaký otazník, evidentně tady byl nějaký secret. Tady je kulový a jinak prostě mapa, no. Ok, to je jako děsivý, kam to... kam to všude vede, ale vracet se pro tyto věci nehodlám asi. A jako hledání secretu může být samozřejmě zajímavý. Jako animačky vtipný a tohle no. Oni fakt je mezi sebou ty zemí. Má potom kanon, ok, to je důležitý ten kanon sejmout. Ok, to už nestačilo, to musím znova. Fuck.
Well. Co to? Jo, teď nemám žádný ten zvínek. Oh hell, to víš, jo, to se vyřeší. A je to další, všechno je to tady. Low ammo, jo, benzín zase mám, je tam načtenej. Boje jsou tady, to je fajné. Tady se pokračuje dál, tady jsou těžší náboje. Restartuju, kolik jsem tady, co to je? Immediately revive you if you run out of health. Once you run out of extra lives, losing all your health will send you back to rest checkpoint. Ok, hustý. Takže mám jít tam nahoru. A, ah, ok. Wall climb. Slayer, to jsem asi já co. The slayer can attach to pitted walls, což jsou tyhle ty asi šedý divný. S tím, že když zmáčknu E, nebo nějaký tlačítko na myši. No, to je ten synem pro Ečko, jasně. Whatever. S tím, že VSAD potom leze. No, může z toho i skákat teoreticky, takže když to udělám podle tam hop, hop, tak jsem nechal vol a můžu nahoru, ok. Takže mi teď budu učit takovýhle. Tohle je nějaký kolik, to je jedno. Nechal aspoň teď, já musím řešit toho střízení. Fajn. Jsem to jo. Náboje se hodějí, tady je skákačka nahoru, ještě někam vede. Pro náboje. Už tady toho je, kam mám tady jít, tyjo. One up, ok, to zní taky jak život, ale... Kdyby to chtělo vyskočit někudy nahoru. Já se tohle rozbít, nedá. A tady je ten upload. Extra life, ok, to už je druhý, zajímavý. Oni se jako budou hodit, ale myslím si, že to je zbytečný vybírat teď, že bych chtěl si vybrat, jestli ho můžu spotřebovat nebo ne, ale to na tuhle hru nečekám. Aha, to je věž, necessary step on the path to a brighter tomorrow. No,
asi jo. Žádný hrdlo jsou věže, takže tady budou ještě takový divný jako a ty tam chci říkat skákačky úplně. Aha, okay. Munice, ok, takže to se dobíjí kanistr. Ale tohle, to bych s dovolením bral. Nová zbraň. Co má na výběr? Precision bolt. Semi-automatic loader that fires high precision, high power rounds. Zooms in for additional precision. Jo takhle, takže to je prostě sniperka se z toho stane. Tam ukazují zrovna toho svíku, protože na weak point je super. Shoots can penetrate with small demons, deals bonus damage to weak points. Takže na weak pointy super, mobility fast, loader, headshot blast. Netuším, co to je jedno. To bude pak někdy časem ty upgrade. Micromissiles. Good for raking a crowd of demons. Nebočka, ještě jsem nečetl popis, jasně. Activate twin record missiles that can be fired at sea towards the target. Takže to prostě udělá hromadu raketek. To je zase náročný moc na náboje, chci precision bolt, chci svoji sniperku, mám rád sniperky, chci trochu pochybuji o užitečnosti tady v Doomu, ale na ty weak pointy. Najednou můžu mířit. Co je tohle zbraň? Frag grenade. Press control or... Jo, to bude asi middle mouse, jakože kolečko. To launch a grenade. Which explodes after landing on the ground. It's a falters. Damage is in falters, any demon by the blast. Combo with other weapons, frag grenade grenade recharges over time. Jo, takže to je zase jedna věc, kterou můžu používat pravidelně, prostě jak se mi to zrovna bude jako hodit. A jo, čím říkali control nebo střední tlačítko myši. Weak point. Kako demon. Kako demon, co to je? Jsem pressure demon. Dobrý čas mám ještě. With a powerful close range bite, if you can fire a sticky bomb or a frag grenade into its mouth, it instantly staggers. Explore the codex to learn all more. Takže buď granát nebo sticky bombu. Sticky bomba je z té brokovnice, že jo, tak prostě střelí do pusy, ok. Jo, teď se mi tam umíří, jako by byl už i ten benzín, ten granát, aha. Jsou mrtví dočasně. A já taky. Teď jsem spotřeboval si ten život navíc. Cože mám dělat tady? Proč? Jo, to je tý čeha. Ok, takže takhle bych si takhle daleký místa můžu přeletět. Jo, to je jakoby... Au,
zvednout oko a naučit se mačkat frek, což je teda kontrol. Boje najednou nevím. Zajímavý tohle. Někde vidím, slyším příšeru a nevidím, tam byla jedna. Jo, oni jsou nahoře, takže. Tam bude další. Běhá hodně. Jsem tu do něj spal nějakou bombu. Okej, tady to vypadá, že můžu jít tamhle už. Je samozřejmě fajn. Security možná někde jsou. The UAC would like to thank you for your support during this transition. Your suffering continues to inspire us. Zvaného, což je armor nebo život, něco takového. Takže se prakticky skáče jinak, tam je to bude asi naproti. Nebo teda na ten zvuk a přemýšlím, co jiného se tady má dělat, než skočit na proti. Nedá se tady vyskočit nahoru, asi nedá co. Byla tady tyč, nebyla. Tak jdeme zkusit, jestli tohle letí, jo. Tohle nepřijde, než bych měl jít dolů, ale úplně, ale nevím. Jo, mám jít nahoru, ale...
Tam z boku je nějaká plošina. Tam se dá takhle přicvaknout, ok, zajímavý. Divnej animační zvuk, jako obrázek. Kodex, jasně. To bylo tentacle, ok. Tohle tak je červený, jde podezřelý. Tohle je v pohodě, a tam ten někdo byl divný. Na motorovku potřebuji ušetřit. Nebo spíš potřebuji dávat motorovku na low level animáky, protože tohle. Hází náboje, tak si nevím. Nevím, co je to spousta těch barevných věcí, co tam vidíte nějaká, to je asi fuk. A jako tady může být takových secretů v takovémhle skladišti nepřehledném. Checkpoint reach, jo. No tady to je vidět, no vlastně celý jako že o dvě patra vejš něco, jinak tady to je nějaký secret, co jsem přešel asi evidentně a tak, no nevím. Já jsem mu trochu poslední. Ok, tady je život up a je tam výtah, takže by to chtělo na něj. Jo, otevřelo se dobře, já vlastně jsem přemýšlel, jestli se vlastně dostanu. Je to jiná hra, tak by to mohla být plastička nádherná.
Armor, jasně. Šest z 56 a takhle, 6 z 50, ok, takže to žere 6 nábojů. Ty vole, bouchnul ty slabiny konečně, au. Au, au, au. Já se tam dostanu za ním. Můžu prostě skočit. A život je hodá. Už jen volám. Máme také recept, tak teda nebo potřeba slabšího nemáka nějakýho. Máme toho třeba, ano. A zase to se. She is inside that demonic citadel. I will mark her location on your HUD. Ok, divný symbol, který prostě časem asi vysvětlej, proč z toho padá tolik věcí. Tady jsem vynechal nějakou plošinku nahoře, dáme jsem vynechal plošinku. Je toho docela dost, ale... Ale hold nebo já 100% průchod mám. The gathering of hell priests is located just above your location. My scans indicate there is a lift at the center of this facility. Je hromada démonů, nějaký divný týpek. Já tady se musím obejít někudy. Ten zvuk. Kolečka, zajímavá katedrála. Wow. Fast travel. Teleport to predetermined points on the map. Use it to find additional items and complete optional encounters. Fast travel unlocks near the end of a mission. Access fast travel in the map. Tap in the desire.
Takže, co to znamená? Tady je nějaká knížka. Jo, tam se musím vrátit, to je ta knížka od předtím, no a co to, jak se vrátím do předchozímu Show Fast Travel. Jo, takhle, že mi prostě dali pár bodů na mapě, kam se můžu vrátit, kdybych chtěl pozbírat víc itemů. Takže třeba když půjdu sem, tak teoreticky mám šanci najít tam ten otazník. Když půjdu sem, tak ten první otazník a tak, jo. Mám to dělat, má to člověk jako dělat? Jako evidentně chybí 5 itemů na najít, takže ano, můžu. Schválně, ať vím jenom, co to, jak to funguje, co to dělá. Můžu ho nějak označit? Nemůžu. Show Fast Travel, Show Map Group, Show Legend. Secret. Asi v pohodě. To je další naštěl asi. Oh, jsem to přeskočil. Jak mám poznat, kde ten secret je do prčic? A nic se zpátky nahoru nedostane, že takhle je fast travel. Já už nemůžu znovu tam na ty původní. Ne, vyčkat, jasně, jsi ty. Nech down ještě jednou. Jako myšlenka je dobrá, že to je, že se může člověk vrátit pro itemy, akorát je blbý, když člověk pořád neví, jakoby, co po něm ta hra chce vlastně. Tady to má být. Něco, jo, počkej, tady to dej dvě štuky, když už to vidím. A, to je fun. Ok, super, vymyslím. Fajn, takže no, nemačkat emoko, mačkat něco jiného. Takže když teď mu takhle a dám zase, že chci si ty. Krvička to teda ale pro další secret. Mám pořád intenze používat to ovládání z ní. Nerdy hlavně z toho Primu. A tady je secret, ok, to zní. Že někudy vyskočit vejš a tady jsem rozhodně byl, ale teď by to chtěl jít jako vejš ještě?
Teď by to chtěl vyskočit tamhle nahoru, prostě nějak. Akorát se tím netuším jako úplně. Jako ano, je tady díra pode mnou, no, G-Jumperino tu není. Možnost, že bych měl jít na tu sklopenou plošinku, která je tady do venku, jako. Take a moment to look around you. Notice the beauty of the world we have created. Tohle. Okay, dobrý, tak jeden secret, ale když to je, jestli jsem řekl takovýhle věci, tak je to dost jako možná i zbytečná zdržovačka, jo. OK, takže tady jakoby nade mnou, co poběžím, tady jsem běžel. Vždycky jdu přede mnou, ale nade mnou někde. Tamhle, aha. Dobře, jak se tam má člověk dostat takhle? Teda jako, to, jestli se mi někdy otevřil ty mešky, tak je to fajn, ale jinak nevím, co s tím zatím. Hazard, hazard, hazard. Skočíme tam ze zhora tady. OK, se mi teď nenapadá, že to je jako sekrečné. A teď jsem tady, takže kus dál rovně a doleva někde tady by to mělo být, že jsme. Ne, jo, potřebuji patrovej, ještě tady. Tohle ještě v klidu a teďka... The UAC, because it takes a lot of hard work to make a policy happen.
Ty, jak se tam dostanu, ale... Takže tohle je pak taková logická hříčka, spíš než jako, že by to nějak... Jo, tady se pak letí dál. Tohle je úplně na druhém konci, to je prostě tamhle. Forget about the future. To suffer is to be present. Oh, jak to má člověk projít? Jako buď to vůbec není odsud jedna varianta, ale mít ještě zpátky. Ne, tohle je ten secret, to venku jsem byl vlastně. Zabrat. Cheat codes, co to je? Cheat codes activate special modifiers in mission select. XOL runes. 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 Nevím. Nějaký runy prostě. Cheat codes save progression. But you cannot pick up items that conflict with your current cheat. Nechápu vůbec tohle. Replay missions to find all items, finish all encounters, experiment it, locked weapon. To jo, to s tím to chápu, ale jako cheat codes. Nevím. Jakože, ne. Okej, no. A večera, teď vlastně nepotřebuji se vracet ruče, teď potřebuju už fast travel. Mrknout možná ještě na bar, či si tam je tam nic. Tady žádný otazník není. To znamená tady ne. Jak se dostanu... Je tady někde schovaný ještě nějaký otazník, o kterém nevím. Tady ne. Tak ne, ok, takže žádný takový jako neexistuje, mi chcete říct, já mám prostě úplně random jako missing dva otazníky. Možná je to přesně to, co je potřeba s tím cheat codem, ale jakože, že se to má proběhnout nějak jinak v nějakém jiném stylu, nebo nevím.
Jako třeba tohle je fakt divný, jo. Nevím, prostě tyhle věci jakoby, a je jedno, asi na to kašlu, prostě tak tam budu do otazníky. Tak pojďme si to dolů tím pádem, podíváme si, že je fakt nějaký boss nebo co se tady bude dít. Mečkal bych Včko. Ne, to nechci si tohle. A takže ty otazníky jsou ty knížky tady, jenom už to nejsou otazníky, OK. Věčko kvůli tomu. Nemůže. Gathering, but when outside of her domain, she is by all accounts indestructible. Antrvision. Nebude tady. Ale to jsou ty zbyt dva prístové. Mám ještě taky pod krkem oba zároveň, každou rukou. No man can pass through the gate. Nothing! The sacrament of this world to the great Khan Maker will be made, and the energy will be restored once again, as it is written, from the souls of the non-believers! You will not save them from their judgment. Okay. You go too far this time. You cannot interfere. This is humanity's chance to repent, to give service to us. You cannot resist the will of the Khan Maker. Activating the portal now. For it was you who was meant to enforce it. Complete Hell on Earth. Co je Hell on Earth? Jo, to byla mise, to se tak jmenovalo, aha. Exploration complete. Jo, jsem tady completed. Mám do 13, že mám všechno. Otázka, kdybych tady měl otazníky, jestli se mě tady napíše, co mi teda chybí, že bych věděl, že třeba pro hračky nemusím zpátky totiž, nebo pro kodex, pro modboty bych naopak vždycky asi měl cheat code, zatím nevím. OK. Chápu, ale OK, dobře, takže escape si nikdy nejde. Ten trhl tu kontinu, escape si nikdy nejde. Já myslím, že bych to měl jako zrušit teďka. A ukončit nahrávání, protože je fakt pozdě. Nevím, kdy se to vůbec nahraje. Ale jinak jo. To bude
Zatím OK, jako zajímavý prostě běhačka, skákačka, střílečka, no. Nevím, jak rychle mě to přejde, ale zatím je to v pohodě. Minimálně se podívám, jaký tam mají dělat zbraně. Brokovnice a klubec jsou klasika, očekávám nějakou ještě, nevím, nějaký granátomet, tam byla ta sticky bomba, možná bude něco podobného, očekávám nějaký jako raketomet nebo prostě něco výbušnějšího. Nejsem si jistý, jestli něco na blízku nebo případně nějaký luk nebo kuš nebo něco takového tady mají, nevím. Pokud jo, tak bych čekal nějaký elektronickou kůž nebo něco takového, by se mi sem hodila, uvidíme. Každopádně díky za sledování a uvidíme se někdy v další epizody.